Takže jo lidi, vítejte u dalšího videa, takže bychom mohli začít barvit tady ten podvozek. Aha, tam byla ještě půlka černá, kam se to podělo? Je s ním stříkačky? Jo, tady jsou nějakčin stříkačky. No. Jo, tady budu dávat ten bordel z toho, takže šup to tam. Takže. Ukaž. Jo, to by šlo. Vypadá to dobře, ta černá. Takže co se týče dneska, tak jsem si koupil rádio. Nakonec jsem za něho dal 1500 korun. Což je sice dražší, ale koupil jsem rádio, které má v sobě FM-ko a AM-ko. A navíc má v sobě i rozhlasové vysílání. Co vlastně normálně mám na televizi, kdyby ovšem si koupil krabičku. Takže tu jsem si nekoupil, takže prostě ho tam nemám, ale tím, že je tam to rádio, tak ho tam mám a navíc je to výhoda, protože to rádio má v sobě aj hodiny. Dokonce má v sobě i budík, jenže jsem nepřišel na to, jak se ten budík zapíná, protože návod sice určuje, jak se dá zapnout, jenže ten návod je takový trošku nepochopitelný, protože je tam napsané, že když zmáčknu select, tak si můžu vybrat jinou stanici. A můžu si uložit, jenže já jsem zmáčkl select a ta stanice čtvrtá se neuložila. Přitom jsem na to klikl přesně tam, kde mám kliknout. A když jsem na to klikl po druhé, tak mě to smazalo tu stanici, co jsem měl předchozí uloženou. A neuložilo to tu novou stanici. Takže velice příjemné prostě. Takže teďka parvím a v mezičase se na Netflixu dívám na Mentalistu. Už jsem to dlouho neviděl, jsem si i říkal, že bych se na to mohl znova kouknout, takže se na to teďka koukám. Takže dneska natřu tady tyhle ty věci. No nejspíše nenatřu, protože mě došla černá zase. No ještě tam něco je. Jo, to by šlo. Venku jsou nějaké děcka, tak se tam povídají mezi sebou. A jelikož nechci mít u sebe horko a chci mít čerstvý vzduch, tak mám prostě otevřené okno. Bych řekl, že černá už je na konci. Osobně jsem dneska chtěl hrát vodku, ale odložím to na zítřek. No. Už tam nic není, žádná černá. Kůž. Takže kapesník, utřu štětec. A asi se podívám do skříně, jestli tam mám ještě nějakou černou, protože tady už nic není. Tak to můžu narvat do toho, že jo. Tak.
Ajaj, pruser. Antracidová černá došla, už je tu jenom švarc černá. Dobrčí, ta švarcová, ona je tmavší. Ona je tmavší. No, co se dá dělat, tak ho budu muset rozmíchat. Takže tohle si dám tenhle. Takže... Tracená nálepka. Vždycky, když nějakou barvu si koupím, tak oddělám tady ty nálepky, abych poznal, že už je rozdělaná. Tak, teď se musí pořádně zamíchat. Tak. A pak ji budu barvit, takže se... Pak uvidíme u dalšího videa, lidi.